jsme se domluvili, nevím, co teda řekla, jestli, aby na chvilku odjel, on odjel a hned se vrátil, jo. Ta děcka, další, kdo teď poletí, jděte, už krouží, jděte, a už to našel, už to točí nahoru. Já, kolik vám bude házet maso, tak sledujte, on mě by to chytal v letu. Chytil v letu, žere v letu, jděte, jak se to chytí, točí, sežere to, zase se podívá, ho. Vás to chytil. No tak, takhle ten luňáček si chytne vášku nebo třeba motýla, na u rybníka najde mrtvou rybu, na dálnici mrtvou žabu. Jo, ne, on si poradí v Indii, tahají kosti ze hřbitova, jo, to je prostě, jsou ptáci, kteří si poradí ve celém světě. Děcka, dějte se, jak krouží, jo, jak fouká ideální vítr, jo, tam nahoře se mu to krásně motá a dějte se, jak ho to vynáší nahoru. Jo. To by piloti mohli závidět. Tak, kolega teď má gumovýho hada, toho tady hodí a on mi na to měl přistát. Dneska Luňáček přistává na hada, děti. Aha. No, řekl se té kamery, jo. Ne, nerekl? Tak dobrý. Tak zkusíme to ještě jednou. No, ještě se mu chce lítat, no, ještě to má nějaký nožnos. Děcka, jděte se jak chce lítat, jo? Kašle nějakého hada, děcka. Konečně neprší a fouká ideální vítr. Jděte, jak to našel, jo? Tady foukají ty stopové proudy úplně geniálně, jo? Jděte, jak to hned našel. To by mu ti piloti letadel mohli závidět. No prostě letí, brnkne ho to do křídla a tady je ten ideální vítr. Natočí pera a už začne stoupat. Tak ho necháme lítat a budeme pokračovat. Teď potřebujeme tu dobrovolnici, tu Hanku, no to si byla Hanka, jo. Tak pod narama, jo? Vezej, tady, to se jeme, jo. Děcka, když tak sleduj ten Luňáka, jo? On takhle krouží v Ostravě a běží ty hlupoci, jo? Paní učitelka povídá, to se vám vrátí? A my říkáme, no my nevíme, jo, máme rok. Ale vrátil se, je u nás spokojený, kam by prchal, jo? Vrátil se z druhé strany za půl hodiny. Hele, další dravec, který poletí, je americký jestřel. Děcka, ten když loví králíky, tak za králíkem klidně vletí do nory. My vám to teď předvedeme. Králíka tady v té kabeli máme, to je hodně kříženec. Ale co tady nemáme? Noru. A v tom je ta finta. Ty budeš totiž předvádět tu noru, víš jak si dělá, ne? Tak sedu, no. Takhle rozkočíš nohy. No. A on ti tam rád prosviští. A víte, proč bereme holky a ne kluky na tuhle akci? Se náhodou jim to nestalo. Oni ti kluci to tak nějak nevydrží, jo? Hele, oči zavřít můžeš, nohy ne, jo? Děcka, co mě jde na čáru, jo? Ta bedna zmizela mezi váma, jo? To je známka toho, že jste se posunuli. Děcka, sledujte to, to trvá 2-3 vteřiny a je ta akce pryč, jo? Tady se nebudete soustředit, tak to ani neuvidíte. Tak jdeme na to, jo? Traveze ti do vzduchu, obrací to proti tobě, ty jo. No, dobrý, připrav se, dobrý, stůj, stůj, vydrž, vydrž, vydrž. Hop, hejda. Výborně, pájlo se. Katko, dobrý, co? Hele, já ti něco povím, jo? Když za 20 let někomu budeš vyprávět, že ti pták proletěl mezi nohama, jo? Tak tomu nikdo nikdy neuvěří. Dobrý, zatleskajte, kdo chce, odvahu. Děcka, Luňáček už se proletěl a přistává. Tiše, pššt, děcka, nic. On dosedne, až si zalítá, tak dosedne. Vysune podvozek a dosedá. Výborně, on si chtěl zalítat 5 hodin, no, ale tomu radši neumožníme. Děcka, s tím hadem byl ten trošku jinak. My letě v lednici na Moravě děláme ukázky pro veřejnost, jo? Děláme to teda mimo zámek, tam jsme byli do roku 2000. Od roku 2000 jsme mimo zámek vedle hotelu toho bílého, vedle chrtího závodiště. Tam máme krásný areál. A tam toho hada půjčíme malýmu dítěti. To děcko toho hada veme do ruky a prchá s tím hadem a ten Luňák to dítě nahání, jo? Můžu vám říct, že to nemá chybu, ty děcka kličkujou, 3 kličky udělal, každý čtvrtou nikdo, jo?
Ten luňák je daleko rychlejší, jo? Kdybyste to chtěli vidět, tak je to strašně jednoduchý. Na YouTube, na počítači si najděte náš název Seiferos, vypište to tam pěkně, Seiferos. Vedle si napište lov lidských mláďat. A vyjedou vám tam videa, jak děti prchají před luňákem. Děcka, luňák je mírumilovný dravec, nikomu neublíží, dělat to s ralohem, tak to děcko odvezou nohama napřed, jo? Ale protože luňák je hodný dravec, nikomu neublíží, tak ten luňák to krásně provádí. No a teď potřebujeme ty oběti. Kde jsou ti, co budou volat dravce na ruku? Pojďte za mnou. Oni ví, kteří to vyhráli. Jen takovým tom děti. Jo, to je vás. Tak, zahoď tu kabelu, jde to tam kamoška, oni ti zkrnou toho. Jo, ty taky. Tak, kdo bude volat dravce na ruku první? Ten ukáže doleva, ne? A to taky doleva a pak na mě, ne? A bude volat vám teda? Jo, vypadá dobře, hele, tak si to sundej a nevypadáš divně, jo. Hele, pojď sem, vypojte bokem, kdyby z něho stříkala krev a dnes jste od krve, jo? Dobrý, tak daleko to nestříká. Hele, poletí mladý dravec, jmenuje se Erin a říká se věta, leď Erin, prosím tě, na posed, jo? A dravec letí na posed. Vem ruku, ani kam neutíkej, stůj. Výborně, můžu zatleskat, pojelo se. Trošku plové, ale to nevadí. Teď se otoč, no počkej, musíš ho nechat na ruce. Otoč se, namířu tam hlavou. Teď chtěl říct, leď prosím tě na posed, Erik, a ti to řekni. Napiš k ní a řekni. Děcka, já vám to povím. Z pohledu vás jako diváka je to strašná sranda. Nějaký pták tady lítá na ruku, jo? Když toho dravce voláte, to je úplně jiná situace, jo? Ten aj zapomněl, jak se jmenuje, jděte, už uši červenají. Je taky ten dravec chytrej, on ví, kdo je majitel. Dobrý, můžeme mu zatleskat, povedlo se. Dobrý, musíš to udělat takhle. Dobrý, další, tak přidáme, je ten kluk je nějaký tam. Jsi nějaký velký gentleman, ne, člověče? Výborně, zase můžeme zatleskat. Pohladši ho po břišku, to je tam mezi nohama dole, no. Tam se hladí ptáci mezi nohama. Taně, teď se otoč, namíř tam pravou ruku a řekni to větu. Děcka, to minule. Minule kluk povídal. Leď prosím tě, Erin, naposled. Tak naposled, jo. Ruku trošku nahoru, nebo ti skočí na hlavu, no. Tak, dobrý. No a teď ti to ještě jednou ukáž, víš, ona to chce trpělivost, víš, ona má čas. Dívejte se, kluci, jak se to dělá, jo? Takhle to vezmeš, takhle tomu pomůžeš směrem, jo? Musíš spolupracovat s tím dravcem. Tak, další. Dobrý, už se chystá. Člověče, ty se jí nezdáš. Tak. Třetí oběť. Erin, máš tady třetí oběť. Tak, třetí, jo, dobrý. Výborně, povedlo se. Počkej, nechci to zežrat, teď jim pohled po břišku, no, nauču to pěkně tak. Ne po hlavě, po břišku. Namíř tam hlavou toho dravce, řekni tu větu. Pre to ne, já to ona. Ne, to je právě ten přístup. Musíš si spolupracovat, podívám, ale odhodím. Kolik já takhle odhodí, ale ti krásně. A pozor, hrdina dne. Pouštěl jedno před druhým. Počkej, nechci na něj takhle. Zavolej jenom, Erin. Čeče, ty se jí nezdáš už vůbec, jo? Zlečí, dobrý. Výborně, povedlo se. Tak, dostal hodinu, pohlad si ho po příšku. Trošku plavé, já to nemám. Teď se otoč, namířu tam hlavu a řekni tu větu. To říkám, zapomenete, jak se jmenujete, jo? Perfektně, tak dále, konec.
Dobrý. Dětka, to je dobrá deváťák, kde já mu říkám, musíš to rukavice držet pevně, maso ještě pevně a deváťák, jasný, ty sranda. Když modra vezetěl na ruku, žák dostal strach, začal křičet, jdej mi na oči, míří mi na oči. Zahodil maso mezi učitelky a prchal pryč, jo. Tak oni to vzali daleko. Hecka, ale úplně nejlepší byla holčička, to vám povím, ta neměla chybu. Ona měla 5 roků, ona volala jeho bráchy, ten se jmenuje Harry, jo. Ona ho zavolala, pohladila, odhodila a on nikam neletěl. Skočil na zem, tak jak jste to viděli, jo. Ta malá se na něj takhle podívala, podívala se na kolegu a kolega říká, no to je špatně a potřeba vidět až tam dozadu. A ta malá, už, už, a vyrazila na něj jak na slepici. Ten jistřát se naježil, podíval se na ňu a co jako, budeme servat nebo co? A neuhla ani o centimetr. Dětka, ta malá se zalazila a povídá, nechce. Kolega říká, no to vidím, tak to zkus nějak zařídit a ona, no tak já ho tam odnesu. No. Dnes jsme cokoliv udělali, dětka, ta holčička ho takhle překročila. Tak kroba flak slepici a nesla ho na ten posed, jo. Tam padli na zem všichni smíchy. Jediná maminka stála a volala, Lucinko, Lucinko, půzím toho ptáčka. Ta malá ho tam donesla, posadila a řekla, a seď. A on seděl. To, co za tu minutu zažil, to s náma nezažil. Dětka, ta malá se otočila a povídá, mami, to jsou dobrá, co? A činí paní na zem po druhý. Dneska letem tady drobně jste vydrželi, doufujeme, že si odnesete nějaké nové zážitky od Ravcích. Děcka, ty pexes a ty fotky, pokud byste o tom měli zájem, můžete si objednat. Jinak díky moc a zase někdy ohoj. No a ještě kolega pustí mladýho orla na závěr. Děcka, je to mladý orla královského, měl by vystartovat, otočit se a vrátit se mu na ruku. Říkám, měl by. Protože mladý orel udělá vždycky něco jiného. No, víte, chtěla odlovit kameramana. Mladý orel. Tak, děcka, tady jsme viděli, že to není vůbec jednoduchý, jo? Cizí. Děcka, tak ona nedoletí, tak si jdete pěkně a za zimný ahoj! Děkujem. Děcka, najděte si paní učitelky, pane učitele, ať se nepostrácíte na rovině a jdeme do školy. Thank you.